Večer. Vítejte u politické debaty tady u nás na Barrandově. A dnes budeme mluvit o politice, samozřejmě o Ukrajině a také o ekonomice. Já vám představím dnešní hosty. Pan doktor Jiří Pospíšil, dobrý večer. Krásný večer. Představitel TOP 09 a europoslanec Lukáš Kovanda, dobrý večer. Dobrý večer. Také pane doktore, protože jste také pan doktor. Vítám vás, pane doktore, ano. Jeden z nejznámějších českých ekonomů. Dobrý Děkuji večer. Za pozvání. A Vít Vomáčka. Poslanec ODS, dobrý večer. Dobrý večer. A starosta obce Kravaře. A zapomněl jste titul, když jste. Jaký titul? Omlouvám se. Ink. Pane inženýre. Budu vám říkat, pane poslanče, ale dobře. Počkejte, pánové. Já začnu vás, pane doktore. Tématem politickým. Jo. Víte, teď se hodně debatuje o zlepšení politické kultury. Je tady tlak na starosty, je tady tlak na starosty v kauzách Michalík, Farský, Polčák a tak. Akorát já se o tom nechci bavit. Já se chci zeptat na to, proč mimo debatu o politické kultuře zůstává prezident republiky a ty praktiky prezidentské kanceláře. Jo? Já když si vzpomenu na poslední týden, schořelý srub, kde se hledal nějaký trezor nebo co, udělená prapodivná milost, obvinění vedoucího kanceláře prezidenta republiky, novinářů z toho, že zapříčinili svým tlakem požár toho srubu, stále angažmá Martina Nejedlého a tak, tak si říkám, je tam nějaká dohoda mezi vládní koalicí, že prostě prezidenta nechají být, že všechny ty debaty o české politice se soustředují na českou politiku a ta prezidentská kancelář, byť sebevětší kauza, zůstává úplně stranou. Mě na to přivedla taková věc. Senát se nějak usnesl na tom, že uděluje prezidentovi poslední vážné varování. Jo. A mně to přišlo hrozně legrační. Termín poslední vážné varování. Co jsem říkal, při příštím průšvihu řeknou poslední velmi vážné varování. Protože podle mě se ten pan Minář, pan Nejedlý i Miloš Zeman nad tím upřímně zasmáli. Já teda jsem člen vládní koalice a neposlanec o žádné takové dohodě nevím a pochybuji, že by byla nějaká dohoda vlády s panem prezidentem o neútočení. Já jsem prezidenta velmi kritizoval na svých stránkách za tu milost, mě jako bývalého ministra spravedlnosti, zvlášť tá za uši a štve mě, že někdo takhle zneužívá tady ten mimořádný ústavní institut, i jsem ho tam vyzýval k demisi, jste tak Miroslava Němcová, viditelná senátorka ODS a tedy i spolu, jak si vyzývala prezidenta k tomu, aby vyvodil své důsledky, takže nelze hovořit o tom, že by tahle koalice vládní já vím, ale byla vůči prezidentskou. Ale přiznejme si to, že by to řekl tak, že teď se řeší závažnější problémy možná pro někoho. Já rozumím, máme premiéra, jsme ve válečném stavu, máme válečného premiéra, který řeší tady, jak pomoci Ukrajině, byl v Kyjevě, klobouk dolů a tak dále. A možná v téhle situaci, která není normálně standardní, excesy pana prezidenta nejsou až tak viditelné nebo nejsou na místě číslo jedna. My chvíli řešíme, jak ubytovat a pomoci 250 000 uprchlíků v České republice. Jo. Takže jako dohodu by v tom neviděl, by to nic pikleneckého sebe. Pane poslanče, stejná politická otázka. Pan doktor má určitě pravdu, jo, že v tuto chvíli objektivně největším problémem, který nás jako veřejnost trápí, samozřejmě je situace na Ukrajině a případné bezpečnostní ohrožení České republiky. A tady má vláda opravdu výbornou. Já nemám vlastně, co bych kritizoval na postupu vlády, ale vedle toho vztah prezidentu republiky a také řešení domácích problémů zůstává tak trochu ve stínu. A přiznám se, že už z toho stínu ta tolerance vůči těm excesům prezidenta a jeho kanceláři mi přijde už přehnaná. Jo? Protože pokud by Senát, tak jak navrhovala Miroslava Němcová, třeba vyzval prezidenta k rezignaci, já vím, že by to neprošlo, že by to prezident republiky nerezignoval. Ale byl by to určitý signál, že některé věci se netolerují, ale takhle. Já souhlasím s panem doktorem. Samozřejmě je to velmi složitá smyslem otázka, ale ona má dvě roviny. Tu právní, která je určitě nespochybnitelná a to právo pan prezident má. Jako na tu milost. A pak je to ta morální. A to samozřejmě tou společností rezonuje. Je to špatný signál vůči všem lidem této republice, co je možné, aby se dělo.
ale teď se soustředíme opravdu ale na pan doktor inflace, zvýšování ve svých komentářích, ve svých komentářích k té milosti, jo, předchozích v tisku, na internetu, na Twitteru a tak, velmi správně a nejen on upozorňoval na to, nechci se teď se vás dotknout, jo, že no, jste to můj Twitter, ano, no, no, že ten, že tam milost je akt, jako, když to budu parafrázovat, akt milosrdenství, ale prezident republiky se opřel do pravomocného rozhodnutí soudu, že soud rozhodl špatně, což je opravdu jako zcela nepřijatelný. Jo. A já jako u strážců ústavnosti, což je samozřejmě ústavní soud, který ale bezpodně to nemůže nic dělat, tak i parlamentu mě ta slabost reakce vadí. Protože on prostě prezident republiky řekl, že soud rozhodoval špatně, že ten rozsudek je špatně a řekl to v době, kdy ještě ten rozsudek nemohl mít v ruce, protože nebyl vypracován, nebyl vyhotoven v písemném a nemohl mít ani spis. To znamená, v podstatě nám řekl, podívejte, když někdo můj kamarád, tak soudy, ať se na ně nevyskakují, protože já to stejně zruším. Ale to já s váma budu souhlasit, ale zároveň se ptám pana doktora, jestli v tom je něco protiprávního, co by se dalo napadnout a v tom pravděpodobně nebude, jako ptám se vás jako právník. Ne. Pan starosta má pravdu, to je přesně ta dimenze, že to právo prezidenta dát milost je bezpodmínečné. On to může kdykoliv. Jak tou pravomocí nakládá, je druhá věc. Podle mě s ní nakládá stylem, že jí zneužil. Ano, jo? Ale z hlediska platného práva, to říká pan starosta tady, jako to není porušení práva, není to exces, že by udělal něco mimo to. Ano. Ale víte co, v právním státě je hodnoceno nejen, jestli máte nějakou pravomoc nebo nemáte jako veřejný orgán, ale taky jak ji využijete. Jestli využijete v souladu s nějakým zdravým rozumem, se to má jako logiku, anebo to uděláte jako určitý exces typu dáte to svému kamarádovi. Protože tady žádný důvod. Proto to tak učinit, jako by nebyl. Proč ty důvod byl? Nebo já ho teda neznám. Mě to připomíná, já nevím, takové ty, když jsme studovali, ale jestli můžu, když jsme studovali právnickou fakultu, jo, tak se hovořilo o americkém systému, že musíte mít napsáno na párátku, pozor, může vás píchnout do dásně, nedávejte si do kapsy, můžete se zranit a pokud to tam nebude, že vás někdo může žalovat. I ty Američané už u toho odstoupili, že existuje nějaký zdravý rozum, nějaký přirozený právo, ale tady zcela zřetelně důvodňovat. Dobře, ale víte, já to řeknu obecně. Právně platné právo porušeno nebylo. Ano. Ale platí nějaká obecná už teorie, že v právním státě každý veřejný orgán, který vykonává svoji pravomoc, tak by měl být to jeho rozhodnutí mít nějaké zdůvodnění, nějaký důvod, proč tak činím, protože nežijeme v době Ludvíka 14., že jo, kde do toho podaným nic nebylo. A prezident neporušil právo psané, to tak je, ale podle mě to zneužil, protože není, já aspoň ho nevím, žádný důvod, proč ta milost byla udělena, jenom důvod, že to jeho kamarád. A fakt, že ministr spravedlnosti k tomu vůbec nic neřekl, to vám přijde normálně. Tak tam to zdůvodněné bylo s tím, panem tiskovým mluvčím, že na tohoto pána, toho správce, bylo pohlíženo jinak proto, neboť dělá na Pražském hradě. Jasně. Takhle to tam bylo zdůvodněno. To je jako asi pro média, protože víte co, já bych tohle třeba bral, kdyby pan prezident, jako je to u běžných milostí, jako je to funguje tak, že celý ten spis, ta kauza, se dopraví buď na ministerstvo spravedlnosti, nebo do právního odboru hradní kanceláře, tam to ty právníci studují 14 týdny a pak nějaký z toho výstup, vy to víte dobře, dají tomu prezidentovi nebo kanceláři. Jo. Tady oni nemohli mít spisy, jo, nemohli mít nic, tady to opravdu je své vole, ale v pořádku. No, víte, co mě by zajímalo? Pořádku to není. Mě jde jenom o tu dohodu. Ono se proslýchá o tom, že Pavel Blažek, jako člověk, který má blízko k prezidentské kanceláři, tam udělal nějakou dohodu před jmenováním vlády s tím, že prezident republiky jmenuje vládu a za to ho vláda nechá být s tím, že ještě prezident podepíše všechny rozumné zákony, které vláda navrhne. To se proslýchá a upřímně řečeno mlčení ministerstva spravedlnosti a ministra spravedlnosti k té kauze, mlčení vlády jako celku a nebo poměrně bezvýrazná vyjádření tyhle ty spekulace jako podporují. Já k tomu nemůžu, já jsem to tady říkal minule, já si říkám stále ještě ten poslanecký panic, já teda nejsem. Pořád stále ještě, jo? Stále pořád, jo. A u tady těch dohod jsem nebyl, pozvěte si Pavla Blažka. To bych si pozval, jako oni ty ministři teď nějak nechtějí chodit, nevím přesně proč, asi bych se blbě ptal. Pane Kovando, vy jste ekonom, takže ty politické otázky nechám na vašem zvážení, jestli na ně chcete odpovídat nebo ne. Určitě vás nechci nutit k tomu, abyste se vyjadřoval k politice a k takovýmto politickým věcem. Ale dnes byl den D. Statistický úřad vydal zprávu o inflaci. Já se přiznám, že jsem ji čekal mezi 14 a 15 a ono to bylo jenom 12,7. Jenom otázka.
No je to inflace, o níž bychom ještě před pár měsíci uvažovali jako o inflaci z říše sci-fi. I těch 12,7% je děsivé číslo i z hlediska sociálního dopadu, který to bude mít na zejména sociálně zranitelné. A na těch, kolik jste říkal, 16-17, tam se to klidně může dostat. Takže rozhodně ještě nejsme u konce toho růstu inflačního a kulminovat bude ta inflace až v polovině letošního roku. A jestliže by došlo třeba k odpojení ruského plynu, tak tam pak ta inflace může být i přes 20%. Ale ta inflace i takto překonala vlastně očekávání, protože se čekala 12,4. Takže i toto číslo je prostě nesmírně vysoké. I vzhledem k těm očekáváním, která už tak byla velmi jako vyšponovaná. Jako oblíbená otázka všech novinářů je vždycky popsat nějaký problém a pak říct, a co s tím budeme dělat? Jo? Tady se vás neptám, co s tím budeme dělat, ale co to spíš zapříčinilo? Z mýho pohledu jsou ty dvě základní věci, o kterých se debatuje. Jedna je ta vnější, no tak logicky, když se zdražuje plyn, když se zdražují energie, když se zdražují vstupy, které dovážíme, no tak se to nějak propíše do cen. To znamená, určitě část té inflace je dovezená. A druhá je samozřejmě ta přirozená ekonomická, když mají obyvatelé příliš mnoho peněz a stoupá poptávka, no tak obchodníci zdražují. To je jakoby logické. Co převažuje? Že první... Je to 50-50. No, je to... Je to 50-50, no. Je to 50-50. Teď 50% je to dovezená inflace, za ní nemůžeme. 50% je inflace, kterou jsme si vyrobili tady a kterou vyrobila zejména vláda předchozí, která jaksi byla velkorysá, štědrá během pandemie. A teď jsme u toho tématu, tam jsem vás chtěl dovést. Já teď jsem poslouchal Andreje Babiše, který, já nevím, jestli to nepochopil, jo, nebo je to jako jeho taktika, jo, tlačí na to, aby se ještě zvyšovaly výdaje. Jo, to bylo jako, já jsem se koukal, byl to na internetu, nevím, jestli to byl záznam televizního představení, teda nějaký diskuze, nebo to bylo to jeho Čau lidi, nevím, to už si nepamatuju, ale byl to jako seznam věcí, kde by vláda měla přidávat, což objektivně všechno bylo dobře zdůvodnění, protože všechny ty lidi by si zasloužili přidat, potíž je v tom, že na to vůbec nemáme. Je to proto, že to nechápe, anebo prostě ta věc, že jsme relativně málo zadluženi oproti jiným státům v poměru k HDP, byť ta tempo je vysoké, toho zadlužování, mu dává určitý jako polštář prostor. Tak on stále vychází z toho, že jsme málo zadluženi, ale to jsou spíše takové politické proklamace. Pravda je ta, že jestliže se bude takto nadále štědře dávat na výdajích a na sociálních dávkách a na různých podporách či dotacích, tak to je přesně ten zdroj inflace. To je těch 50% té inflace, kterou my si vyrábíme tady doma. Takže jestliže my chceme přetnout ten začarovaný kruh, já nejsem politik, já si můžu dovolit to říct, že jo, tady politici asi ne tolik jako já, ale prostě my si musíme říct, že se v této zemi budou muset utáhnout opasky, že se nám bude žít teďka několik i třeba let těžce v porovnání s tím, co jsme zažili před pandemií, ale jiný způsob není, protože ta naše kasa veřejná není bezedná a jakékoliv další kolo dávek, navýšení důchodu, všeho prostě roztáčí další spirálu inflace. Takže my si nepomůžeme. Pokud chceme zastavit inflaci, musíme omezit tyto přidávání. To není volání potom, aby lidé končili pod mostem. Zas bych nerad, aby si to takto někdo vykládal. Vy správně říkáte, že to je spirála, jo? Že to se roztočí. Ale my jsme v takové spirále, která posiluje sama sebe. Jednak nejdříve dávky, pak inflace, pak na to inflace a my zase to lepíme těma dávkama a tak dále, tohle musí skončit. Můžu do toho. Já jsem tady teď šel s pane doktora Pospíšil, já jsem mluvil, ale... Já budu starostovi. Pane starosto. Politický padis, tak budu přednost. Děkuju, pane. Ono to i jako odpovídá, já jsem točil nějakou evropskou otázku, ale tak dobře, začneme u vás. Ono to tak jako odpovídá, jo. My máme inflaci skoro 13%. Slovensko, které je hospodářsky srovnatelné, i když je menší, má inflaci odpovídající eurozóně a má euro. Jo, inflace v eurozóně je zhruba 7-7,5% a už se blížíme tomu, co odhadl pan Kovanda, polovina. Jo, my se blížíme k 15% inflace, máme naši korunu, děláme si fiskální politiku takovou, jakou potřebujeme, s tím, že máme dvojnásobnou inflaci než eurozóna. Ne, já jsem jenom chtěl říct, že ty teorie, že prodlužíme se do prosperity, že jo, který tady byly, říkalo se, proinvestujeme, nebo...
že do toho ty peníze nasypeme do té ekonomiky, takže to neplatí. A já, jako opravdu jsme se do té prosperity neprodlužili. Hmm. A naopak je to ještě horší. No, no, ne. A vysoký dluh a vysoký ceny. Ano, ano, ano. A teď já, když jsem viděl těch 12 bodů, který právě stínová vláda dala, tak nemáte pravdu, že pan Babiš tam chtěl teda všude přidávat, on naopak chtěl ubírat všude ještě DPH, to znamená na plynu, takhle, na elektrice. Ale to jsme asi tak mysleli, že je to další. Já vím. Kasu, přidávat teda jednorázové důchodcům. Těma 12 bodama pak, se ty nůžky státního rozpočtu, ano, jenom více rozevřou. A poslední, jo, bod v těch 12 bylo přidat státním úředníkům. Já když tohle jsem viděl, tak jako zapamatuju, že nemám vlasy. Jo, to protože je opět inflační. Stejně jako snížení, no, daně inflační. Protože ano, když se sníží daně, tak se udržuje spotřeba tam, kde je, ale to udržuje i tu inflaci. To udržení těch daní na té úrovni, kde jsou nyní, by utlumilo inflaci, protože lidé by neměli tolik peněz a utráceli by za to nejnutnější. Jasně, na druhou stranu, jestli, pan, že se řekne, že snížíme DPH, tak je to příjem teda obcí. Já vím, ale počkejte, ale teď se střídíte do vlastní nohy. To se přiznejme. To, že Andrej Babiš chce zrušit nebo snížit DPH, to je pravda. Jo. A můžete mi vysvětlit, jaký je rozdíl, když jste vy od června do září z nějakého důvodu snížili o korunu 50 spotřební daní, to je úplně to samé. To je úplně jako to samé. Vy nevíte, jestli to snížení spotřební daně bude mít efekt pozitivní na ty ceny, protože nevíme, jestli v červnu ty ceny ropy porostou nebo budou klesat. To jako netušíme. My netušíme, jestli tu korunu 50, to se opravdu zlevní, nebo si to nechají ty distributoři nebo ty sítě čerpacích stanic nebo rafinerie. My to opravdu jako nevíme. Akorát víme, že to bude stát miliardu měsíčně. To víme. Je to snaha, jo, s tím teda něco to udělat. A jestliže řeknete DPH. Ale nebude to mít efekt, toto opatření fakt nás stojí miliardu měsíčně. To záleží na tom čerpadláři, jestli tu korunu 50 do toho promítne nebo ne. To se shodne. Ale proč jste mu pravdu, toto nebude mít efekt. To se na mě, jako, to nebude mít efekt. To řidiči vůbec nepoznají. A jaká jsou další řešení? DPH snížit velkým dopravcům, který jsou pláci, to nehrajou. Ne, počkejte. Ty si to odečtou. Počkejte, pane starosto. Pak je spotřební daň. Pane starosto. Je to zastropovat. Dopravci chtěli vynulovat. A je to nejhorší, co můžete udělat. Já nevolám po zastropování, ano, jenom asi myslím, že v tuto chvíli je to nešťastný krok, že je to taková snaha o to, aby se vlk nažral, koza zůstala celá a nakonec to nic neřeší. Pan doktor má to štěstí, že on jako ekonom a politici musí hledat nějakou cestu, jak najít balanc, odpovědný politik, pomoci lidem a přitom nezhorčit výrazně makročísla té země. Jo. Já to chápu, pan doktor vnímá jen ty makročísla, ale politik nemůže koukat na to, že dneska se už i nižší střední třída potácí velký ekonomický problém. Ale toto ani nepoznají ty řidiči. Já neříkám o konkrétně téhle věci, mluvím obecně o tom, že jisté nové sociální dávky adresně určené budou třeba tak dále. Já vím, pane doktore, ale nezlobte se. Nezlobte se, když jde konkrétně u tohohle. My jsme se za 4 měsíce vlády naučili terminus technicus adresné dávky, jo, že plošně se nic nedělá. Ještě den před tím, než bylo sníženo ta spotřební daň, jsem slyšel plamený projev ministra financí, kde říkal, že adresní dávky jsou základ, že žádný plošní opatření neudělá. Aby jsme druhý den prostě dostali plošní opatření, který z mýho pohledu ještě nebude mít vůbec žádný efekt, protože opravdu netušíme, co v červnu bude dělat cena ropy. Já jako netuším, jako to opravdu nikdo nemůže to nikdo neví, tušit. A od prvního já jsem nějaký podezření, že to udělali jenom proto, aby řidiči jeli levně do Chorvatska, jinak si to nedokážu vysvětlit. Ne, já tedy, já jsem ekonom, nebudu kritizovat to opatření, mě to taky úplně nedává logiku, ale já nejsem v té vládě, musel by to pan ministra, aby to vysvětlil. Jako a teď ta evropská inflace, no, která je zhruba 7,5, ano, a česká s korunou, která se blíží těm 15, nejvyšší, zhruba dvojnásobku. Pořád jako chcete tu korunu? Pořád je to euro špatný, prostý slovo. Tady se čla TOP 09, jako TOPka celou dobu chtěla, jako podpory euro. To, že třeba nebyla dost silná při vytváření vlády a víc to neprosazovala, jiný příběh, to je na tom, jak TOPka vyjednávala svou pozici ve vládě, podle mě hodně slabě, jo. Ale jste koalice spolu a ta to nechtěla. No tak víte co,
je třeba najít určitý kompromis a pokud vím, tak dneska už je dohoda na tom, že třeba firmy budou moci účtovat v eurech a tak dále. Ten posun k euru chce i tato vláda. Pan ministr financí představil pro mě rozumné kroky, které nás výrazně k euru přibližují. Já bych byl pro rychlejší tempo, to říkám na rovinu za sebe, ale víte co, nejsem v té vládě. Já se beru to, že ODS v tom je opatrnější a to je ta dominantní složka ve spolu. Že? My jsme tam jako... Pane doktore, menší strana. Euro. Já když se vzhledem na tu inflaci, to se jako srozumitelné, nemusíme teoretizovat. Němci čelí zdražování zhruba 8,5% nebo 7,2 nebo kolik tam bylo. My čelíme zdražování 12,7, sám říkáte, že to pravděpodobně bude kulminovat. Jak eurozóna, tak my samozřejmě část té inflace máme dovezenou, ale. Toto není primárně věc měny. Tato inflace je primárně věcí těch rozmáchlých fiskálních výdajů, o nich jsme tady hovořili, a také o tom, že tady vlastně je utažený trh práce takzvaně. To znamená, že tady už řadu let máme nejnižší míru nezaměstnanosti. Když máte málo dostupných lidí na trhu práce, musíte jim hodně přidávat na mzdách, musíte je přetahovat odjinud a musíte je přeplácet. A i když se to lidem nezdá, tak ty mzdy rostly v těch uplynulých letech i před pandemí dramaticky rychleji než na Slovensku a dramaticky rychleji než v celé eurozóně. A další problém je ten, že tady máme přeregulovaný trh s nemovitostmi, takže se tady dostatečně nestaví, což vede k růstu cen nemovitostí a nájmu. A to se také výrazně promítá do těch inflačních čísel. Toto jsou ty hlavní zdroje. A myslím, že by to bylo plus minus to samé, kdybychom měli euro. Podívejte se, že jsou pobaltské země, mají euro a které mají ještě rychlejší inflaci než Česká republika. Mají, ale jsou to přece velikosti těžko srovnatelné ekonomiky. Jo. No, ale to... A já bych ještě... Euro. Držme se eura. Když tak mě pan doktor opraví, problém ještě s těma státníma zaměstnancema, že jo? Tam, je tady plno státních zaměstnanců. Tam to a tam to letí nahoru, ty výdaje. Tam se jim neustále přidává. Jo, ať už zaplať pámu, že mají učitele přidáno, policisti, vojáci, ale to jsou všechno státní zaměstnanci. A na ně ty peníze někdo musí vydělat, anebo se na ně musíme půjčit. Já s tím jednoduchým selským rozumem. Počkejte, a já, pane Máčko, víte, pane starosto, já vás mám rád, akorát já si zkrátka něco zeptám, vy mi na něco odpovíte. Jo, já se zde ptám to euro. Ale úplně jsem se neptal na ty... Ale protože mám krásně pan doktor vám odpověděl, jako my jsme šli do voleb s tím, že euro nechceme. No. Jsem rád, že tady pan doktor Kovanda jako řekne, že je to plus minus stejný euro nebo český koruny. Pan doktor zase pospíšil, to je samý doktor tady, tak ten zase žádný říkal, lékař. Že... Žádný lékař. Prosím. A žádný lékař, říkal tomu. Že podnikatele můžou už dávno svým způsobem účtovat v eurech, že jo? Tak dávno nemůžou, můžou účtovat teď. Já vím, ale mezi sebou už ty obchody. Ale třeba Škodovka chce přejít teda kompletně. Ale už obchodují se eurem. No, to je jasný, můžou vyvážet v euro, no. To je jasný, když se vyváží. No. Dováží se samozřejmě v euro, ale přepočítává se do koruny a čelí těm kurzovým rizikům. Ale daně se musí platit v korunách. Určitě. Ale teďka vláda uvažuje o tom, že to zvažuje, že by se platily dokonce i daně v euru. No to budou takové posudy, které nás plíživě k tomu euru přiblíží. Už se odborně říká euroizace ekonomiky, že vlastně scházíme po zvolení. Tak teď jsem vás uspokojil. No, jakože já to moc nepochopil. Euro nechcete. Ano, nechcem. Ředitel dneska celkově nespokojí. Dneska asi pan doktor pospíšil, pan doktor Kovanda říká, že tak jako asi jo, ale vy ne, já jsem ne. To pochopil. Ne, já neříkám asi jo. Že pan doktor Kovanda si nemůže dovolit politický názor, to je odborník. Já tady říkám jako laik, asi jo, prostě venkovský právník. Tak a teď ale politici nechtějí do eura, protože 70 až 75% lidí veřejnosti je stále proti euru. Ale ty důvody jsou iracionální mimochodem, nebo iracionální. Prostě dostatečně to nikdo nevysvětloval. Stalo se z toho obrovské politikum z eura. Je to ano, ne, volíš losnu nebo mažňáka, jo? Pamatujete si z rychlejší půl. To je prostě politikum, které de facto jako vysvětlováno nebylo. Aby bylo možné zavést euro, tak si myslím, že je potřeba trpělivě několik let lidem vysvětlovat, co jsme prostě zanedbali. To si jako myslím. Tak a teď pojďme ke stavu státního rozpočtu. Má je tam 280 miliard mínus schváleno nějak, ale zdá se, že to stačit jako nebude. Jo, já teď vlastně nevím, v jakým je to stavu.
se přiznám. Vlastně nevím, jakým je to stavu, protože teď je zřejmé, že se struktura výdajů mění, ekonomika zpomaluje, na druhou stranu stoupá jaksi inflace, což jako nahrává v lepšímu výběru daní, ale zdá se, že ten rozpočet, byť je několik týdnů starý, tak už je jako beznadějně zastaralý. Tak dobře, ale zase budu obhájit se vlády tady jako advokátu z diabolí, ale ta vláda přece nemohla vědět, že budou desítky miliard korun vynaloženy na 250 000 Ukrajinců. Už 10 miliard se vydalo a do konce roku to má být 30 až 50 miliard. Jo. Takže to jsou zase výdaje, které nikdo nemohl předjímat. Nikdo nevěděl, že Putin je takový zločinec, že opravdu zaútočí na Ukrajinu a 5 milionů obyvatel se dá do pohybu a je to největší migrační vlna od druhé světové války. Ty vlny, co tu byly, nebyly zdaleka tak velké se Sýrie, jako je ta vlna v tuto chvíli. A je to logické, že my musíme těm lidem pomoci, to se nikdo nespochybňuje. Ne, to že ty peníze se vynaloží a tím pádem ten rozpočet se asi nějakým způsobem bude muset posunout. Ale já pořád říkám, víte co, já si myslím, že časem z toho tahle zemi může vrátit, protože ty Ukrajinci, pokud zde tři zůstanou, budou chtít pracovat a budou jednou platit daně. Já mám jenom jednu jako obavu. Já vlastně považuji výdaje na uprchlíky za rozpočtově poměrně nevýznamné. Ono to trochu tu situaci zhorší. Budou to desítky miliard. Budou to desítky miliard korun. Ono to situaci jako zhorší, ale de facto jenom kosmeticky. Nevíme také, jestli Evropská unie nám něco nepřispěje. To bude otázka příštích měsíců, ale zásadně se s tím jako nic jako nestane, s tím rozpočtem. Ten zůstává pořád jako těžké mínusu, no. Tak ale všichni víme, kdo to udělal. Říkal to tady pan doktor, jako odborník nezávislý, je to vina minulé vlády, která tady roztočila inflační spirálu, utratila stovky miliard. No a tahle vláda se snaží to zbrzdit a jak klobouk dolů těch 100 miliard, co ušetřili a proškrtali, to jako je dobrá věc. Ne, určitě jo, akorát ono to dopadne trochu už. Mně jde o to, že pokud vím, tak do konce června se už rezortům dává z ministerstva financí takový předběžný návrh na rozpočet příštího roku, což tak už by to mělo být. No. Upřímně řečeno, což už je pár týdnů. No jo, takže ano. Předpokládám, že ministr financí už má nějakou představu. Tak to musíte na pana starostu tady. Jako, tady já si prostě nemám. Ministr financí nejsem jeho náměstek. Ten princip je v tom, že ono došlo k rychlému seškrtání řádově 80 miliard korun. K rychlému seškrtání. Víme, že většina z těch věcí je vlastně jako odložená. Jo? Ale nikdo je to nějaká úspora. Jasně, ale k nějakému zásadnějšímu kroku, které tady naznačoval pan doktor Kovanda, což je sáhnutí alespoň do tempa valorizací, do tempa náhrad jako nedošlo. A já nevím, jestli jako dojde. Tak já si myslím, že konkrétně třeba pro seniory, tak tam se počítá samozřejmě otázka je zákonná povinnost, že se jim teda musí přidávat a podobně. A jinak k tomu, co jste říkal vy, tak jestli se nepletu, tak minister financí i premiér už avizoval, že někdy v červenci přijdou s úpravou státního rozpočtu. Jo, takže to si samozřejmě jak ministr financí, tak premiér uvědomujou, pracují na tom. Jo. Jako stav státního rozpočtu, no tak já jsem to jako směřoval k tomu, že na příští rok by se mělo dojít k rozhodnutí sáhnout na ty zvyšující se výdaje, skutečně sáhnout do rezortu ministerstva práce. Já s váma souhlasím, ale to zase říkám ve třeba ekonom, politici to mají samozřejmě daleko těžší, ale já si myslím, že vlivem té ukrajinské situace se vrátíme zhruba tam s tím deficitem, kde jsme byli, když tato vláda teda od Babiše přejímala ten rozpočet. To znamená, to, co se jako ušetřilo, tak se zase nyní nabere znova. To znamená, budeme o nějakých 70 miliard výše, než jsme nyní, to budeme na nějakých 350, pokud se ovšem nebude situace na Ukrajině zhoršovat. Ale já souhlasím, co tady říkal Jiří, že vlastně tahle situace nemohla být nikým předpovídaná. Jo? To bych zase... jako my se o ty Ukrajince nepostaráme. Ne, to ne. To jsou mimořádné výdaje. Ne, já jsem tady se snažil naznačit... Desítky miliard. Možná jsem se špatně vyjádřil. Já jsem se tady snažil naznačit, že... Že mimořádné výdaje související s uprchlickou krizí jsou mimořádné výdaje, které nechávám stranou. Předpokládám, že zaplatíme jenom tolik, kolik je potřeba a zaplatit to musíme.
To může být akorát, ale 70 miliard korun. Akorát se za to zase schovává neochota sáhnout do těch 280, jestli mi rozumíte. Do těch 280 je obtížné sahat, protože tam už se desítky miliard ušetřili a teď ještě sahat do těch 280. Nemyslím do letošního roku, do příštího roku. To si Andrej myslím, Babiš že schovával rozumím, teď vám své, rozumím. Své schodky za covid a já mám začínám mít takový pocit, že teď se to zase schovává za uprchlickou krizi. Jak oba dva víme, že covid byl na to já dám pozor a budu první, kdo to kritizuje. Andrej Babiš je nevýznamný. Uprchlická krize je rozpočtově, byť jsou to desítky miliard, také nevýznamná. Já do toho musím zasáhnout, pardon. Jestli se nepletu, tak i ministr financí avizoval, řekl, jak se budou snižovat státní úředníci. To už se dalo veřejně a to, že je to rozbujelý, jen tak mezi námi. A když jsem se ptal ministra zemědělství, takový ty různý detašovaný pracoviště, ty pozemkové úřady a takovýhle věci, co má ministerstvo, tak víte, kolik jich má? 44. No. To stojí. Tady to je velmi dobrá cesta, jak šetřit. Přesně ano, tak, to je tak rozbujelý aparát. Vůbec to není potřeba. Prosím vás, jen tak takový pedličky. Dělám zpravodaje v kontrolním výboru na zahraniční pohledávky České republiky. Tam je toho za 18 miliard. Nic se s tím nedělá. Ne, ale opravdu jsou věci, kde se dá šetřit. Ale počkejme si na ten miliard. Návrh rozpočtu. Bude tady za několik zase týdnů. Víte co, já rozumím, co říkáte, vy trochu provokativně říkáte, mělo by se mnohem víc, a stále, že to říkáte, mnohem víc šetřit, mnohem víc do toho, řekněme, snižovat schodek. To je ten pohled, který jako může mít ekonom. Jo. A teď je ta vláda, která musí opravdu citlivě balancovat. A je to i politické rozhodnutí a politická odpovědnost, kde najde ten balanc mezi odpovědnou fiskální politikou a tím, aby zde lidé opravdu nepropadli do sociálních, řekněme, na sociální dno. Ale v každém případě, já fakt odmítám srovnání, to tady musím říct tezi, mezi naší vládou a mezi vládou Andreje Babiše, který tady cíleně rozhazoval desítky miliard korun a choval se, jako by tenhle rozpočet neměl nikdy žádný dno. Jo. Nejvyšší kontrolní úřad vy můžeme vytýkat potom budoucnu nebo odborníci Petrovi Fialovi a jeho vládě, jestli měl šetřit intenzivněji nebo méně intenzivně, protože to politické rozhodnutí, jak jsem řekl, ale ta vláda bude šetřit. Jak hodně, to se ukáže. No, ale určitě to není ala Andrej Babiš. Utrácíme, nosíme dne. Já jenom říkám, že se blíží rozhodnutí, kdy vláda bude muset sahnout do živého a to živé považuji mandatorní výdaje. Jo, tady tyhle detašované pracoviště a tak dále, to považuji za minimum. Jasně. To se musí to zlikvidovat. To nejsou peníze, no, ale budou to desítky miliard. Ano. Budou to desítky miliard, pokud se to dokáže udělat. Já jsem sám byl na ministerstvu školství a to byste nevěřili, kolik budov má třeba Česká školní inspekce a kolik tam je různých úředníků a správců a tak dále. To jsou jako neuvěřitelné čísla. Pokud se tohle to samozřejmě zlikviduje, tak fajn. Prosím, ale víte, kolika mezinárodním. Vy to víte dobře, jak prodat státní majetek například. Pardon. Ale kolika mezinárodním organizacím platí ministerstvo zahraniční ve spolupráci s ministerstvem školství? 447. A já to mám v kontrolním výboru a navrhu právě jako a to udělat kontrolu desítky miliard, audit, jestli to má všechno smysl. 440 mezinárodních organizací platí ministerstvo zahraničí a ministerstvo školství. Pojďme k dalšímu šílený. Poslednímu tématu, který na vás mám, a to je jako sankce. O tom, že Putin je agresor, že Rusko z nějakých nepochopitelných důvodů, jako oni k tomu mají nějaké důvody, ale nikdy je neřekli. Jednou to byla denacifikace Ukrajiny, po druhé to byla demilitarizace Ukrajiny. Dnes jsem slyšel, že ministr Lavrov řekl, že to je zabránění dominance Spojených států v Evropě nebo na světě, nebo co, pak tam byl nějaký mocenský boj asi nejpravděpodobnější. Mocenský, dneska jsme četli teorii o tom, že z ruského rozpočtu zmizely desítky miliard dolarů na korupci a že jaksi válka smaže všechny hříchy a že samotní ty jestřáby jsou největší zloději. Pak jsme slyšeli nějaký biologický zbraně, obranu ruské menšiny, navrácení velké Rusy a podobně. To je celkem jedno. Nebo jedno, není to jedno, ale výsledek je ten hrozivý, který vidíme. Evropská unie a světové společenství se nějak snaží tomu bránit, ale upřímně ty sankce opravdu nejsou moc jako tvrdý. Za to udělal jenom 40 zemí světa.
což je ale samozřejmě rozhodujících zemí světa. A za druhé, oni se fakt netýkají té ropy a toho plynu. A tak jak pan doktor Kovanda už mnohokrát řekl, ta ruská ekonomika není žádný světový tygr. Včetně ropy a plynu je menší než holandská. A když z těch sankcí vyndáme ropu a plyn, tak... To moc tvrdé není. Ne, tak víte, že já to říkám také. Evropský parlament teď podpořil, aby opravdu i ten plyn a ropa byly pod sankcemi. Jo. Problém je, to trošku vytýkám Evropské komisi, že bych čekal už nějaké krizové scénáře na stole, co se tedy bude dít. Já je teda neslyším u komise, která by to měla na starosti. Ani ti ekonomové, obecně nemyslím na pana doktora Kovandu, neříkají, jaké jsou alternativy, ale nějaké alternativy být musí. Jo. Protože si bude pokračovat válka způsobem, jak pokračuje, a míra válečných zločinů bude narůstat, pokud to ještě vůbec je možné, tak to naše společenství musí nějak reagovat. Jo. Překvapilo mě, že 500 poslanců, opravdu 500 poslanců přijalo výzvu k tomu, aby se přestala odebírat ropa a plyn. Já jsem to podpořil samozřejmě a teď je na komisi na to reagovala, aby teda s ekonomama vymyslela variantu, jestli to vůbec je reálné v tomto roce a za jakých nákladů a obětí, jo, protože ty budou stejně veliké. Ale pořád říkám, umírají lidé, děti a ženy, měli přitvrdit. Tak ono se říká, že je to tvrdé a že to zlikviduje evropskou ekonomiku, teda ruskou ekonomiku a podobně, nic takového se neděje. No, tak nebudou peníze za tu válku, že minimálně. No, tak do Ruska proudí jenom Gazpromu, co jsem koukal, nebo jsem četl tedy článek nějakého ekonoma, 880 milionů dolarů denně. Ano. Jo, to jsou hlavní proudí peníze, které pak financují tady zvěrstva. Když ty peníze nebudou, tak to... Pane doktore Kovando, ono se říkalo, že ruský rubl se zhroutí pod tíhou těch sankcí, dojde k masivním protestům, protože úspory obyvatelstva se zhroutí, to znamená, lidé budou nespokojení, protože se jim rozplynou v prach jejich celoživotní úspory. Akorát ono se opravdu nic takového nestalo v Rusku. Ten rubl posiluje oproti předválečnému stavu. Teď jsem četl nějaký úplně pomatený článek, že to znamená spíše to, že ty sankce fungují. No já nevím, jak by to mělo znamenat, že ty sankce fungují. Oni ty sankce evidentně fungují na část té ekonomiky, na část těch lidí, ale na celkový výkon ne. Je to zatím tak a to, co Rusko drží nad vodou, to je přesně plyn, to je ropa, ale zejména ten plyn, za nějž mu zejména Evropská unie prostě posílá obrovské kvantum peněz, už to tady zaznělo, je to až ta miliarda, 1 miliarda dolarů denně, co Rusko má za ty energie od Evropské unie. Takže to jsou obrovské peníze, které umožňují Kremlu udržovat tu válečnou mašinérii v chodu. A zaznělo tady, že ekonomové zatím nepočítají, ale oni už spočítali. Oni spočítali, že třeba Německo by to stálo 3% hrubého domácího produktu, kdyby se odpojilo od těch energií. To znamená, že je to něco, co by sice nás zasáhlo těžce, ale je to zvládnutelné, protože ten propad německý 3%, to je méně, než Německo padlo během finanční krize 2009, i méně, než jak padlo při pandemii. A my nejsme schopni prostě se odpojit. Přitom, jak řekl nyní včera, tuším, bývalý poradce Putinův, šéf poradce ekonomický, tak pokud se odpojíme, tak do měsíce je konec války. A přesto nejsme ochotni obětovat pár procent hrubého domácího produktu na to, abychom mašinérii zastavili, to běsnění, ta zvěrstva zastavili. Já si myslím, že toto se Západu vymstí a že toto je něco, za co nás naše děti chválit nebudou. Přesně tak, jo, protože upřímně ono Rusko nebude mít krátkodobé řešení. Ono fyzicky to množství toho plynu a ropy nelze jinam dopravit, protože ty cesty jsou do Evropské unie. A pokud jsem dobře četl, tak u toho plynu to prostě není to možné nelze zastavit, to pak je možné zapálit, to znamená, to budou takové ty velké ohně nad těmi ložisky, ale... U ropy to lze, u plynu ne, ten prostě máte postavený, nebo jako zkapalněný plyn se samozřejmě převáží také na tankerech, ale převážně samozřejmě je to těmi plynovody a jestliže to nebude odebírat Evropa, oni rychle nepostaví náhradní záložní plynovody do Číny, do Indie. Jsem teda rád, že to tady odborník řekl, protože já o těch ekonomů zatím spíš tak slyšel, že nejsou varianty a náhrady. Je dobré, to byla politická teze, kterou já podepisuju. Ale pan doktor Kovanda, dokonce ekonomové francouzské vlády, kteří toto spočítali. Ale pan doktor Kovanda řekl, to super, skvělý je to. Ne, pan doktor Kovanda řekl, jsou to 3% hrubého domácího produktu, ale většina politiků se ptá, je možné ruský plyn nahradit tak, aby to nikdo nepocítil? No na to je otázka. Ne, tak samozřejmě, otázka, že to pocítíme. Otázka je jinak, ta komise to ještě neodpověděla, je možné
nahradit ruský plyn v roku a jaké ztráty to přinese. A tyhle čísla pro celou Evropu zatím ta komise nedala na stůl. Tvrdí tady, počkejme 2-3 roky, budeme to roku 2027, ale to už bude Ukrajina srovnaná se zemí úplně. Jakoby, jo. To znamená, já doufám, že pod výzvou toho parlamentu, která mě překvapilo fakt, že to lidi to podpořilo, že teď ta komise teda spočítá variantu, co to bude znamenat, když se to letos zastaví, ty procenta, jak ty vy říkáte, a pak evropští lídři buď to odvážné rozhodnutí udělají, anebo neudělají. Ale furt tady chybí ty čísla, aby někdo řekl, chceme to, nechceme to. Furt to vždycky skončí tím, my se vůbec bojíme té debaty o tom. Jo, tuhle chvíli. Ale už je Itálie přece řekla, která je velkým odběratelem ruského plynu, že jestliže bude evropská jednota, tak, že se toho ruského plynu vzdá. Už vyjednává Draghi, Mario Draghi, italský premiér z Alžírské. Žábu na rameni, to si řekněme na rovinu, kdo to prostě tomu brání, je Německo. Německo, no. Ale tak ono i Česko, my fyzicky nemáme možnost dopravit ten plyn do České republiky. My ho máme z Německa, ten ruský plyn. Ropu máme přímo z Ruska, no. Teda ne přímo ze Slovenska, Ukrajiny a z Ruska. Já myslím, že to je jako zřetelné, jo. Nemusíme si tady nic nalhávat, ty sankce prostě jsou nepříjemné pro Rusko, ale nejsou smrtící. My jsme se tady na začátku říkali, že budou smrtící, že to povede k pádu ruských burz. Pamatujeme si, že hned po vyhlášení války nebo po té invazi na Ukrajinu, tak ruská burza zavřela, moskevská, a myslím, že 10 dnů byla zavřená, protože se obávali úplného pádu ruských akcí. Přes 3 týdny byla zavřena. Přes 3 týdny. Ono se to prostě nestalo. To znamená, že ty sankce opravdu jsou jako pro ně nepříjemné, ale nejsou jako smrtící. Vedle toho vidíme, a teď politicky, vedle toho vidíme francouzského prezidenta Emmanuela Macrona, který tam furt nějak jedná, nějakýma telekonferencema, akorát on se nic jako nevědnal. Teď tam zase jel rakouský premiér nějak, jako, že bude dělat most mezi Ruskem a Ukrajinou. Já si tak jako říkám, kdyby takhle jednal jako s Pol Potem nebo Stalinem, že jo, nebo tak, jestli by taky jako rakouský premiér jel jako jednat s Pol Potem, jo, nebo francouzský prezident by prostě dělal jednu videokonferenci za druhou s Pol Potem, protože to, co se děje na té Ukrajině, moc rozdílný není. Jo. Tady jsou tisíce lidí, tam byly miliony mrtvých, ale ze stejnými zvěrství. A možná ještě vidíme, co všechno se bude dít. Bohužel asi víc než bohužel, tisíce. Těch informací tady zaznělo šíleně moc. Minister zahraničí Lavrov, jako bojovník teda proti západu, tak jeho dcera je v Americe, že jo. Všichni ty oligarchové plivou na ten západ a jezdí o víkendech nakupovat do Londýna. To je taková velmi zvláštní teda politika. Samozřejmě, jestliže se vemou takhle suchý čísla, co tady pan doktor řekl, tak jasně, kdyby se ustřihla ropa, plyn, tak by to bylo hrozně fajn, ale ten politik samozřejmě vidí i ty drobné příběhy těch lidí a třeba v tom sklářském průmyslu a tak dále, a to bude, a já jsem ten, který nechce strašit, nestraším, ale to, kdyby se udělalo, tak to samozřejmě bude velká rána pro celou tu společnost. A já si nejsem jistý, jestli ta naše společnost je na to připravená. Vemte si ty hlášky, jednejme s Putinem. To taky těch lidí není málo. Veďme to diplomatickou cestou. Ne, tak zaplať pámbu, že tam v uvozovkách, že tam dneska je teda rakouský premiér. Zaplať pámbu, jo. Ano, tak to ukáže těm, kteří říkají, s Putinem je potřeba jednat. A teď, jestliže oni měli pravdu, tak dneska dojde k tomu, že teda se přestane válčit. Pakliže ne, tak se opět ukáže po Macronovi, po Šolcovi a podobně, že se s ním nedá jednat. A když bude... podle mě víme, že se s ním nedá jednat. Ale stále víme, tady je obrovská skupina lidí, která přece říká, tohle je přeci je potřeba víc diplomatické. Se s ním jednalo přece dlouho před invazí, k něčemu to. Tohle je, natahování, jo? Tohle je natahování toho rozhodnutí nepřestat odbírat plyn. Přeci máme důkaz o tom, že pokud budeme odbírat plyn a ropu od Ruska, oni budou mít dostatek peněz na financování té války. Tam nic není potřeba dál řešit. To, že by někdo... Oni to rozkradou, že jo? No tak to nevím, tak ještě k tomu to rozkradou. Tak to bylo Rakousko, to je asi jediná věc, to trošku vidím jinak než pan starosta. Já to považuji za jako chybu toho rakouského premiéra, že tam jel, protože vůbec nevím, co tam chce dělat. Nic nevyjedná, bude působit směšně, anebo maximálně. Jo, tak rozumíte, jako, že to je didaktický příklad, to, co vy říkáte, jo, to máte pravdu. Jako, že budeme mít důkaz, že se nic vydělá. Ale to už víme, já to třeba vím, že ví to všichni, to, co pozorují 2, 3, 4 roky, chování Putina, 5
let od invaze 2014 na Krym a tak dále, ale proto já vůbec nechápu, že tam jako jede, jo, protože tam může, buď bude tam muset nějakým způsobem ustupovat a tím rozbít jednotu Evropské unie, jo, nebo nevím, co, anebo nevědná nic, jo, takže to je taková mise, nechápuji vůbec. Jo. Je to pro mě nepochopitelný, jsem takový trochu rozčílený, protože to rozhodnutí se jenom... Já jsem, že jezdí do Kyjeva, jako to dělal český premiér, a nejezdí za Putinem, jo, to vidím já v tom. Takhle nějak to vidím. Mimochodem ty sankce samozřejmě správně cílí na ten okruh těch oligarchů okolo premiéra Putina, ale to je, nebo prezidenta Putina, ale to je taky jako zcela nedostatečný, že jo? To pokud by měly být sankce zavedené, no tak to musí být na statisíce lidí, kteří se zúčastňují na fungování ruského státu. Pak by měly samozřejmě ty sankce smysl, ale pokud je to, já nevím, několik desítek lidí, kteří zcela evidentně plní buď roli bílých koní pro prezidenta Putina, nebo zbohat lidí k jeho politickým rozhodnutím, tak to moc velkého smysl nemá. Navíc třeba, já teď nevím, kdo financuje provoz těch jachet miliardových. Já jsem četl, že na jedné je 100 členů posádky. Ta věc se musí nějak udržovat, že jo. Pravděpodobně to teda platíme my. To já nevím, k čemu takový sankce jsou, jo. Přiznám se. Já nevím, to je odborník tady. Já jenom mě napadá, takže to musí být stovky milionů korun, které... Ne, ty sankce... Když se sebral ten barák Krejčířovi, ne? No. Tak o to se musí starat. To se jenom musí starat, to se temperovat a tak dále. Zřejmě ti, co teda to zabavili, protože ty jachty stále patří těm oligarchům, ale jsou tedy zmrazené, že oni s nimi nemůžou nakládat. Stejně jako ty vily, které byly jaksi zabaveny nebo zmrazeny na jižním pobřeží Francie. Já jsem četl, pane doktore, promiňte, jo, že podle francouzského práva, nevím, jestli to bylo francouzské nebo španělské, oni je můžou používat, ale nesmí je pronajímat a prodávat. No tak vzít jako kolaterál, když na ručení, když se berou hypotéku, nesmí s nima prostě nějak... Ale můžou je používat. Řekněme, ekonomicky mohou v nich bydlet, ale... No, to nevím... Nebo se potvrdíte, že dokud je plná ropa, tak se to nevyřeší. Jako takže to jsou sankce jako takové poloviče, to jsou takový spíš jako symboly, gesta, stejně jako sankcionování Putinových dcer, to samozřejmě, to si myslím, že je k smíchu až. Jo. To, tady skutečně to, co teďka by zasáhlo Rusko, je prostě odpojení Evropy od toho plynu. To je to zásadní, co by Rusku už... A Rusko podle mě počítá s tím, že Západ na to nebude mít, jak se říká v vozovkách, gule, koule, a prostě proto si je tak sebejisté. Takže tady to je skutečně věc, která by Rusko ekonomicky ranila. A to je přesně to, co říká tady kolega, jo, protože vezměte si, jak Putin nás furt zkouší, jo. Vypál variantu plyn a ropa sebe platit v rublech. Jo, zase zkoušel, kdo cukr, co dělá. Evropa v tom byla jednotná, řekla, nikdo to nebude platit v rublech, protože ty smlouvy byly napsány jinak. A v tu chvíli Putin zase cuknul, jo. No, ale zase to udělali nějak jako napůl, protože oni nějak udělali to, že můžou platit v eurech, ale jenom do té banky, no, toho Gazpromu a tato nějak... To už je vlastně jeho ústupek, jo. On to chtěl původně, aby jsme to my platili v rublech. Ale nakonec to nějak stejně na ty rubly převedou, no. No to jo, ale to zase nechce ztratit tvář u sebe. Přesně, ale ukazuje na tom, že ta jednota Evropy je to, co čeho se on nejvíc bojí. Takže proto já doufám, že ten kancléř dneska tam neudělá nějaký jednoty krok. Se bojí a síly Evropy se bojí. Kdybychom skutečně byli silní v tom odhodlání se odpojit od toho plynu, toho vyděsí a... Přesně tak, protože co bychom si povídali, Rusko přeci není žádná politická ani ekonomická velmoc. To je prostě pouze velmi nebezpečná regionální mocnost. Takhle to vidím. S jadernými zbraněmi. Bohužel s těmi jadernými zbraněmi. S tím musíme umět žít. Panové, bohužel 45 minut je za námi. Já vám moc děkuji za to, že jste přišli. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání. Hezký večer všem divákům. A vám děkuji za pozornost.